Máte zřejmě dobrou náladu, Holmesi. Nový případ? Čekáme návštěvu? Vidím, Watsone, že jste přece jen něco z mých dedukčních metod odkoukal. Ano, na cestě je nový případ. A kdybyste si včera pozorně četl ve Family Heraldu a já vám napověděl titulek Tragédie ve starém šlechtickém sídle, už byste věděl, kdo k nám za čtvrt hodiny přijde. To nevím. A když řeknu mrtvá ve večerní roubě nalezena na mostě, no, nic. A co tohle? Půvabná vychovatelka zatčena. Neil Gibson, majitel největších zlatých dolů. Konečně. Něco jsem o tom slyšel. Přečtěte si, co mi právě tento pan milionář píše. Ukažte. Pokud vím, byl svého času i senátorem v jednom státě na americkém západě. Správně. Vážený pane Sherlocku Holmesi, nemohu přihlížet k tomu, že nejušlechtilejší bytost, kterou kdy Bůh stvořil, čeká ve vězení na nejtěžší trest, aniž bych k její záchraně ze všech svých sil nepomáhal. Jsem skálepem je přesvědčen, že slečna Danberová je nevinná. Jistě ten případ znáte z novin. Tato událost mě snad připraví o rozum. Navštívím vás zítra v 11 hodin. Čili dneska. A uvidíme, píše, zda do té temnoty nedokážete vnést paprsek světla. Všechno, co vím, všechno, co mám, je vám k dispozici, jen když dokážete tu nevinnou ženu zachránit. S úctou, Neil Gibson. Zdá se, že ten pán na honoráři šetřit nebude. Informace mám zatím jenom z novin. Manželka pana Gibsona byla nalezena pozdě v noci nedaleko jejich venkovského sídla mrtvá. Ležela s prostřelenou hlavou na mostě, který vede přes nějakou malou říčku. A proč vlastně padlo podezření na guvernantku? Především proto, že v jejím pokoji na dně skříně policie objevila právě tu pistoli, ze které bylo vystřeleno. Chyběl jeden náboj. A dále, paní Gibsonová držela v ruce guvernantkou podepsaný lístek, na kterém si s ní smlouvala schůzku na zmíněném mostě večer v 8:30. Co tomu říkáte? Ptám se, jestli je ta slečna hezká. Správně. Milionář Gibson je přitažlivý muž a laskavý chlebodárce, jak je zřejmé z dopisu. Zlaté doly společenské postavení může slečnu lákat. V cestě stojí... Kdo? Odkvetající manželka. Vypadá to pro slečnu dost špatně. A má vůbec nějaké alibi? V novinách stojí, že nemá. Že jí večer jeden člověk z vesnice viděl blízko mostu a že ona odmítá vypovídat. Tak tedy nevím, kde pan Gibson bere odvahu chtít na vás, abyste, jak píše, vnesl paprsek světla do temnoty. Totiž zařídil, aby vychovatelku pustili z kriminálu čistou jak lílie. Aha. 11 hodin. To už bude pan Gibson. Dále. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Výborně, jste přesný, pane Gibsone. Pojďte prosím dál. To je můj spolupracovník, doktor Watson. Těší mě. Gibson. No. Posaďte se, prosím. Děkuji. Dovolte, pane Holmesi, abych především prohlásil, že v tomhle případě pro mě peníze nehrajou žádnou roli. Ta žena je nevinná. A je na vás, abyste to dokázal. Řekněte sumu. Za své odborné služby účtuji vždycky stejnou pevnou taxu. Neměním jí leda, že od ní ustoupím vůbec. No, když vám nezáleží na penězích, měl byste myslet na slávu. Když dokážete nevinu slečny Danberové, bude se o vás mluvit v Anglii i v Americe s obdivem. Já sám to velice podpořím. Děkuji vám, ale o takovou popularitu já nestojím. Jestli mohu něco dodat... Pan Holmes pracuje nejraději anonymně. Láká ho problém, nikoli odměna. A jeho profesionalita, jak sám víte, je dostatečně známa. Mazíme čas. Soustřeďme se na fakta. Souhlasím. Tak mi potom povězte, pane Gibsone, jaký byl, ale přesně. Vztah mezi vámi a slečnou Danberovou. Vztah zaměstnavatele k vychovatelce dětí. Hovořil jsem s ní vždycky jen v přítomnosti svých dětí. Mám spoustu práce, pane Gibsone. A nemám ani čas, ani chuť na plané rozhovory. Poroučím se vám. No, co tím chcete říct? Vy odmítáte ujmout se mého případu? Odmítám. Chcete tímhle trikem zvýšit honorář?
Nebo se bojíte se do toho pustit? Odpovídám, nemohu pracovat s nevěrohodnou informací. No chcete říct, že lžu? Moje formulace byla zdvořilá, ale když to nazýváte jinak, nebudu vám odporovat. Ale co si o sobě myslíte vy? No, já vás... Pomalu. Víte, kdo já jsem? Pomalu, pomalu, žádné dramatické scény. Rvačky u nás nevedeme. Zničil jsem vlivnější pány, než jste vy. Dejte si na mě pozor. Už mi vyhrožovalo pár lidí, ale přesto tady sedím. Poroučím se vám. Máte se toho ještě mnoho co učit, pane Gibsone. Pardon. Zazvoním na hospodyni, dole vám otevře. Váš názor, Watsone? Člověk zvyklý kráčet přes překážky. A jestli se mu manželka jevila jako překážka, opravdu myslíte, že měl něco s tou vychovatelkou? Blafoval jsem, Watsone. Docela jednoduše jsem to zkusil. Silně citový tón jeho dopisu značně kontrastuje s jeho neurvalým vystupováním. A tak mě napadlo, že měl bližší vztah k obviněné než k zavražděné. Chtěl jsem vzbudit dojem, že mám jistotu, ale skutečně ho vážně podezírám. Co on teď udělá? Bude se vám mstít? Určitě ne. Má zdravý rozum. Přemůže svou milionářskou píchu a vrátí se. Ne, k nám. Ano. Vrátí se, protože chce docílit, co si přece vzal. Jestli se nemýlím, slyšíte? Sotva se šel po schodech dolů a už se rozmyslel. Jde zpátky. Račte dál, pane Gibsone. Čekal jsem vás. Dospěl jsem k závěru, pánové, že jsem se unáhlil. Máte pravdu. Vy musíte znát fakta, abyste mohl odpovědně pracovat. Posaďte se, prosím. Většině mužů je proti mysli, když se jich někdo bez obalu zeptá, jaký mají vztah k jisté ženě, pokud jde o vážný vztah. Pan Holmes chce zachránit tu dívku a ptal se vás i ve vašem zájmu. Chápu. Musím vás ubezpečit, pane Holmesi, že vztah mezi slečnou Dumberovou a mnou nemá se smrtí mé ženy nic společného. Zeptejte se mě ale na cokoliv, na všechno odpovím. Prosím, co chcete vědět? Pravdu. Ano. O některých věcech se těžko mluví. Tak tedy, seznámil jsem se svou manželkou v Brazílii v době, kdy jsem tam kupoval zlaté doly. Byla dcerou jednoho státního činitele z Mansonu a byla velice krásná. Oženil jsem se s ní a odvezl ji do Evropy, ale až za pár let jsem si uvědomil, že nemáme vůbec nic společného, že si nerozumíme. Jako žena mě přestala zajímat a nemohla to pochopit. Zbožňovala mě, ať jsem s ní jednal sebevíc chladně. Přiznávám, že často až krutě. Odjížděl jsem za obchodem. Většinu roku jsem žil v cizině. A pak přišla slečna Dunberová na inzerát jako vychovatelka k našim dvěma dětem. Je tichá, mírná, jemná, krásná. A doznávám, že... Ano, že jsem... Ano, dál? Že se mi zalíbila. Můžete mi za to odsuzovat, pane Holmesi? Za svoje city nemůžete. Avšak ta mladá dáma byla do jisté míry pod vaší ochranou. Jste její zaměstnavatel, neměl jste jí komplikovat život. Vždycky jsem si vzal to, po čem jsem zatoužil. To je výsada peněz, to je výsada mé společenské vrstvy. A od samého začátku jsem si přál, aby mě tahle žena patřila. Požádal jsem proto jednou slečnu Dumberovou, aby mě byla po vůli. To snad ne, pane Gibsone. Vysvětlil jsem jí, že mi na penězích nezáleží. A že udělám všechno, aby byla spokojená a existenčně zabezpečená. Ale že není v mé moci oženit se s ní. Skutku velkoryse. A cituplné. Podívejte, pánové. Nepřišel jsem k vám na lekci o morálce. Mám vůbec pokračovat? Aby bylo jasno. Ujal jsem se toho případu jen kvůli té mladé dámě. Když jí máme pomáhat, musíte mi vypovědět všecko. Ano. Slečna Dumberová se nedala přesvědčit. Odmítla mě. A dneska jsem jen rád, že mě odmítla. Proč nedala výpověď? Chtěla odejít, ale já jsem se zapřísáhl, že ji už nikdy nebudu obtěžovat. A neodešla, protože na ní finančně závisejí rodiče a bála se, že zůstane bez místa. A byl tu ještě další důvod. Pochopila, že má na mě určitý vliv a že může v určitém smyslu ovlivňovat moje obchodní záležitosti. V jakém
smyslu? V oblasti dobročinnosti. Je to ušlechtilá, moudrá žena, vzdělaná. Abyste rozuměli, obchod je tvrdá hra a já jsem tu hru hrál velice sobecky. Ona se na svět dívá jinak. A svým taktním způsobem mě přesvědčila, abych se naučil lidem pomáhat. Uvědomuji si, že jsem četl něco o vaší nové nadaci a o podpoře nemocnice. Když se rozhodla u nás zůstat, pracovala každý den na kontaktech s dobročinnými institucemi. Zkrátka a dobře, pane Holmesi, znám slečnu natolik, že s jistotou tvrdím, že je zatčena neprávem. Podívejte se na titulky v novinách. Doktore, máte je při ruce. Promyšlená vražda, důkaz ukrytý v dlani zavražděné, matky dvou dětí. Nikdo vinu slečny Danberové nespochybní. A proto jsem za vámi přijel. Nedovedu si smrt své ženy vysvětlit. Napadlo mě jakési řešení, ale nechci vás ovlivňovat. Nebojte se, to se vám nepodaří. Tedy, moje žena věděla, že jsem se se slečnou Danberovou více méně spřátelil. Pochopila, že ta mladá Angličanka má na mě takový vliv, jaký ona, tedy manželka, nikdy neměla. V minulosti šílela žárlivosti na celou řadu žen a vždycky mi dělala divoké scény. Napadlo mě, že možná chtěla slečnu Danberovou zabít. A nebo řekněme, že jí chtěla pohrozit pistolí a vyděsit ji, přinutit, aby dala výpověď. Mohlo dojít k zápasu, při kterém vyšla rána a zasáhla mou ženu a zděšená slečna v nepříčetném stavu utekla. Uvažoval jsem o něčem podobném. Jenže slečna odmítá cokoliv vypovídat, nevím proč. Pokud je váš předpoklad správný, mohla by vysvětlit, proč uložila pistoli do té skříně. Čí to byla pistole? Vaše? Ano, moje. A jak se k ní dostala? Já nevím. Opravdu nevím. Hlavně byste měl se slečnou promluvit, pane Holmesi. Promiňte, nechci vám radit. Děkuji. Já už si poradím sám. Pojedu se do Winchesteru podívat, pane Gibsone. Navštívím místní policii a pravděpodobně i slečnu Danberovou. Spoléhám na vás, pane Holmesi. Doktor Watsone, doufám, že pojedete se mnou. Rád. Záhadná smrt na mostě v Torském panství mě začala zajímat. Děkuji vám, seržante, za vaše informace. Bez vaší pomoci bych si nevěděl radný. Pane doktore, ať si ze mě váš přítel nedělá legraci. Ale on to myslí vážně. Policie v místě vraždy má vždycky nejobjektivnější názor. Někdy. Snad. Poslyšte, pane Holmesi, ještě než dojdeme na most, rád bych se vás na něco zeptal. Soukromně. Ven s tím. Nemáte dojem, že je podezřelý i samotný pan Neil Gibson? Uvažoval jsem o tom. Ta slečna je po všech stránkách skvělá ženská. Je docela možné, že se do ní zbláznil. V Americe pochytil ty jejich maniery, Amerikán sáhne po pistoli 1-2, ne jako my, Angličani. Byla to přece jeho pistole. To se nezvratně prokázalo? Ano, prokázalo. Měl ještě druhou takovou, do páru. Má totiž pouzdro na dvě stejné nebo podobné pistole. A kde je teď ta druhá? Zatím se nenašla. Jen to pouzdro jsme náhodou našli. On má ostatně celý arzenál nejrůznějších zbraní. Ty si s panem Holmesem jistě prohlédneme. A jak se vůbec choval pan Gibson? Víte, pan Gibson je hrozně vzteklý. On nás sice na místo činu i hned zavolal, ale potom nás vyhodil, že prý nechce žádné senzace v novinách. Pak tomu stejně neušel. Tak, pánové, tohle je ten most. Kde přesně jste našli mrtvou paní? Pojďte ještě kousíček dál. Tamhle, na kraji prvního mostního oblouku. Označil jsem to místo kamenem. Cesta pak pokračuje k brance do parku Thorského sídla. Takže tou brankou jsem asi ta paní přišla. Proč stavěli přes takovou říčku tak velký most? No, protože na jaře se rozvodňuje. Kočáry by neprojeli. Vidíte? Tady u břehu je močal, bahno, samé rákosí. A teď pozor. Tohle je to místo.
Tělo leželo na zádech a rána byla vypálená zblízka do pravého spánku. Stopy kolem byly? A právě že nic. Žádný zápas. Žádné další poranění mrtvá žena neměla. Nikde žádná zbraň. Lístek se zprávou přijdu k mostu v 9 hodin, podepsaný slečnou Danbérovou, svírala mrtvá v ruce. V které ruce? V levé. Velice pevně. Sotva se nám podařilo rozevřít jí prsty. A to znamená, že můžeme vyloučit možnost, že by tam někdo umístil lístek až po smrti paní Gibsonové. Doznala slečna Danbérová, že to psala? Ano, ale jinak neřekla nic. Ten lístek je ovšem velice důležitý. Je to vlastně jediný jasný bod. Lituju, seržante, mně se to tak jasné nejeví. Adresátka musela dostat lístek před schůzkou. Řekněme, hodinu nebo dvě předtím. Proč ho ve chvíli smrti ještě svírala v ruce? Předpokládáme-li, že slečna v určenou hodinu na most skutečně přišla. To mě nenapadlo. Poslyšte, tadyhle zřejmě je odštípnutý kousek kamenné zítky. Stalo se to nedávno. Zajímavé, ale jak to souvisí? Chcete si půjčit mou lupu? Ne, díky, jako byste nevěděl, že mám vždycky svou. Podívejte se, pánové. Kámen mostní obruby je šedivý a tady dole, skoro u dlažby, vidíte, je bělavá skvrna. Ano, vidím, povrch se odštípnul jako po silném úderu. Ano, úderu z dola. Na takovém nepravděpodobném místě. Rozhodně to není stopa po výstřelu. Možná, že někdo třeba holí mimo něk zavadil. Už jste někdy odštípl holý kus kamene. Ostatně, možná, že se to celé záležitosti opravdu netýká. Pokud souhlasíte, pánové, rád bych se vrátil. Podíváme se v sídle pana Gibsona na jeho sbírku zbraní. A pak vás, pane seržante, opustíme. Budeme pokračovat v cestě do Winchesteru. Advokát slečny nám slíbil, že obstará propustku do vězení. Ano. Ještě se chci zeptat, seržante, jaké vlastně alibi má pan Gibson? Podle mého soudu je v pořádku. Správce panství nemá svého zaměstnavatele nijak v lásce a určitě by ho nekryl, vypověděl, že pan Gibson od 5 hodin odpoledne až do noci neopustil dům. Rodina večeřela společně, večeře prý skončila asi v 8:30 a pan Gibson až do doby poplachu byl ve své knihovně. Zprávu o neštěstí se dozvěděl před půlnocí. Ten správce ovšem nemusí vědět všechno. Nesledovala si pana Gibsona minutu po minutě. Jak se vám ten správce vůbec zdá? Celkem slušný člověk, pravděpodobně pracovitý a poctivý, jinak by ho pan Gibson dávno vyhodil. Zřejmě uctíval milostivou paní, jako ostatně všichni zaměstnanci. Říkalo se, že kvůli manželovi, kvůli jeho hrubosti často plakala. A správce byl ten večer u nich? Ne, doma ve svém bytě slavili narozeniny jeho ženy. Aha. A služebnictvo v zámku večeřilo společně. Nenašli jsme nic podezřelého. Možná, že jsme něco zanedbali. Můžeme začít s výslechy znova, pane Holmesi, vaše zkušenosti nemáme. Ono totiž všecko nasvědčuje tomu, že vraždu má na svědomí, bohužel, slečna vychovatelka, takže další šetření jsme neprováděli moc důkladně. Já myslím, že ona se brzo přizná. Vy máte jiný názor, pane Holmesi? Ne, nemám. Pokud se chceme podívat na ty zbraně a stihnout vlak, musíme si pospíšit, Holmesi. Představoval jsem si Zlatého krále docela jinak. Takový milionář a chová se jako rváč. Ale je docela naměko, když mluví o guvernantce. Jestli jsem dobře rozuměl, je ta slečna v dost beznadějné situaci. Winchesterský kriminál není dívčí penzionát. Ale je tu jedna věc, která svědčí v její prospěch. Která? Že se našla ta pistole uložená na dně její skříně. Ale Holmes, mně se právě tahle okolnost zdá jako přitěžující. Omyl. Když se podíváte na jisté souvislosti, zjistíte to sám. Asi sotva, vůbec vám nerozumím. Tak si představte na chvíli sám sebe v roli chladnokrevné vražetkyně. Všechno jste uvážil. Ukradl jste zbraň, napsal jste lístek, oběť přišla, zastřelil jste ji. Zkrátka splnil jste svůj plán. A to mi chcete tvrdit, že po vykonání tak promyšlené vraždy zapomenete odhodit zbraň do rákosí blízkého močálu, kde by se navěky ztratila?
Že si ji radši odnesete domů a položíte na dno šatníku, kde ji kdokoliv i hned najde? No, v rozčilení se to může stát. Kdo si chladnokrevně promyslí zločin, promyslí si stejně chladnokrevně, jak zakrýt stopy. V tomhle případě to vrah neudělal. Pistoli moc dobře neschoval. Jak chcete vysvětlit, že do skříně dal pistoli vrah? Mám jakousi teorii. Uvidíme. Slečna Danberová prý prohlásila, že o pistoli nic neví. Podle mé nové teorie chce na ní svést podezření skutečný pachatel. Chápu. Totiž nechápu. Konec konců Sherlock Holmes jste vy a ne já. Ovšem jest... Ano, já vím. Až se zítra setkáme s tou slečnou, uvidíme možná drzou a prohnanou svůdnici a já si dám svou hypotézu za klobouk. Nechápu, proč odmítá policii a chce vypovídat až před soudem. Uvidíme. Mám povoleno jen 10 minut návštěvy, pane Holmesi. Můj obhájce věří, že mi pomůžete. Ale vaše situace je velmi vážná, slečno. Váš advokát vám už snad naznačil, že byste si neměla dělat žádné iluze. Říkal, že se všemožně vynasnaží. Budete obžalovaná z vraždy. Nechci vám předstírat, že zatím je malá naděje. Já vím, ale... Mocné, trochu brandy. Prosím. Máte? Já... Pane dozorce, sklenici vody pro slečnu. Tak lokněte si, aspoň trošku. No, už je vám líp? Zapijte to. Nesmíte nám omdlívat, potřebujeme vaši pomoc. Tak, navštívil mě pan Gibson a přál si, abychom se vás ujali. Doktor Watson je můj... poradce. Ano, stálý poradce a proto se nemusíte ostýchat. Zmínil se vám pan Gibson o tom, co se mezi námi odehrálo? Ano. A co slíbil? Zmínil. Proto se netrapte líčením citové stránky té historie. Raději mi povězte, proč jste na policii odmítla vypovídat. Protože jsem si myslela, že stačí počkat a celá záležitost se objasní, že není zapotřebí vykládat trapné podrobnosti ze soukromí. V novinách by se hned všechno rozebíralo a pan Gibson by asi byl rád. Jenomže všechno se tak ještě zhoršilo. To určitě. Ano, novináři rozebírají. Proč guvernantka mlčí? Co mám teď dělat, pane Holmesi? Povězte nám upřímně, jaký vztah byl mezi vámi a paní Gibsonovou? Nenáviděla mě, pane Holmesi. Byla to temperamentní, vášnivá žena. A jak hluboce milovala svého muže, tak hluboce nenáviděla mě. Nechtěla bych jí ublížit. Ona uctívala tělesnou lásku a sotva mohla chápat rozumový a snad i duševní vztah mezi mnou a jejím manželem. Určitě nevěřila, že zůstávám v domě pouze proto, že mě těší využívat jeho vlivu k dobročinným účelům. Teď bych vás prosil, slečno, abyste nám přesně vylíčila, co se ten večer přihodilo. Tak tedy, v 9 hodin večer jste šla k Torskému mostu. Ano, ráno jsem dostala od paní Gibsonové dopis. Ležel na stole v dětském pokoji. Naléhavě mě zvala, abych se s ní po večeři sešla na mostě, že mi musí říct něco důležitého. Zároveň mě prosila, abych jí svou odpověď napsala a položila na sluneční hodiny v zahradě, protože si přeje, aby se o schůzce nikdo nedověděl. Žádala mě, abych její dopis hned zničila. Hodila jsem ho do krbu v pracovně. A ona si vaši odpověď schovala? Překvapilo mě, když jsem slyšela, že ten můj lístek držela po smrti v ruce. Co se dělo, když jste došla k mostu? Paní na mě už čekala. Až do té chvíle jsem si vůbec neuvědomila, jak hrozně mě nenávidí. A jak to celou dobu uměla dokonale skrývat. Počínala si jako šílená. Opravdu si myslím, že šílená byla.
Vychrlila na mě proud urážek, nesmyslných obvinění a vyhrožování. Byl to otřesný zážitek. Vůbec nic jsem jí neodpověděla a utíkala jsem pryč. Pustila se za vámi? Nevím. V té chvíli stála na kraji mostu, kousek od mostního oblouku a křičela. Hlasitě mě proklínala. Víme, že ji pak nalezli o pár metrů dál. Vycházíme z předpokladu, že jí smrt potkala krátce po vašem odchodu. Vy jste nezaslechla výstřel? Ne, byla jsem tak vyděšená tím hrozným výstupem, že jsem už vůbec nic nevnímala. Utíkala jsem do svého pokoje. Zůstala jste ve svém pokoji až do rána? Ne, v noci mi přišli říct, že paní přišla o život. A tak jsem vyběhla ven s ostatním služebnictvem. Viděla jste pana Gibsona? Ano, potkala jsem ho právě, když se vrátil od mostu. Poslal pro lékaře a pro policii. Zdálo se vám, že je hodně rozrušený? Pan Gibson se umí ovládat. Ale já ho dobře znám, poznala jsem, že je rozrušený. Teď přejdu k nesmírně důležitému bodu, slečno. K té pistoli, která se nalezla ve skříni ve vašem pokoji. Viděla jste ji někdy dřív? Nikdy, přísahám. A kdy se vlastně našla? Druhý den ráno, když policie začala vyšetřovat. Nemáte tušení, jak dlouho v té skříni mohla ležet? Den předtím tam určitě nebyla. Jak to víte? Protože jsem skříň uklízela a ukládala tam prádlo. Zdá se, že tam tu pistoli někdo dal, aby na vás uvalil podezření. Souhlasíte? Zřejmě to tak bylo. A kdy se to mohlo stát? Buď během oběda nebo večeře, anebo odpoledne, zatímco jsem se učila s dětmi v jejich pokoji. Tam, kde jste na stole našla ten dopis paní Gibsonové? Ano. Zatím vám, slečno, děkuji. Vlastně ještě něco. Na kamenném obrubníku mostu jsou stopy po tvrdém úderu. Přímo proti místu, kde mrtvá ležela, je čerstvě odloupnutý kousek kamene. Nemáte představu, jak k tomu mohlo dojít? To opravdu nevím. Patrně to vzniklo nějakou náhodou. No, jenomže se to objevilo zrovna teď, nebo nedávno. A proč zrovna na místě tragédie? Co o tom soudíte, Watsone? Chtěl bych se slečny zeptat, jestli v posledních dnech nešla s dětmi na procházku přes most, jestli totiž děti nemají kovovou obruč nebo dětský vozík na šňůře nebo podobnou hračku, která by prudkým úderem mohla náhodou odštípnout kousek pískovce. Ale to není pískovec, Watsone. Ale jinak je otázka správná. Já s dětmi na most ani na tu cestu nechodím. Kolem vrákosí je bahno. A také spousta komárů. Komárů? Ano, a to je pro děti nebezpečné a nepříjemné. Takovou hračku, jakou, pane doktore, myslíte, nějaký vozíček nebo zvířátko nikdy neměli? To mě tak napadlo. Už bude konec návštěvy, Holmesi. Dozor se ukazuje na hodiny. Ano, děkujeme, slečno, děkujeme. Komáři, ovšem, ano, komáři, myslím, že se mraky rozptylují. Co, prosím? Správně, Watsone, správně, ano, pro vás. Ano, pro vás. Nerozumím. Ale to nic, slečno. Mozek mého geniálního přítele zřejmě právě vyhlásil kladný signál v procesu řešení záhady. Teď se probere a vybuchne energie. Napadlo. Pojďte, honem, Watsone, už to vím. Jdeme. Pane Holmesi, co mám dělat? Držte se, slečno. Dáme vám vědět. Zítra. Díky. Zbohem. Myslíte, že seržant bude ve službě na stanici? Určitě. Kam by chodil? Vezmeme ho sebou. Kam? K našemu experimentu. My budeme experimentovat? Ovšem. Mám dojem, příteli, že na naše výpravy nosíte vždycky revolver. Máte ho dneska u sebe? Aspoň, že máte dojem. Škoda, že si nepamatujete, kolikrát vám můj revolver zachránil život. O, ano, ano, promiňte, na tyhle věci někdy zapomínám. Půjčte mi ho. Pozor, je nabitý. Šikovná zbraň. Těžká do kapsy, vidíte. Poctivá zbrojařská práce, poctivá váha. Co s ním chcete dělat? Tak se mi zdá, Watsone, že se váš revolver octne v úzké spojitosti se smrtí paní Gibsonové. To má být vtip? Nikoli. Vážný experiment.
Jestli vyjde, bude všechno jasné. Jeden náboj, teď vyjmeme. Tak, vrátíme zbývajících 5. Zpátky. A zajistíme závěr. Tak, dobře. Váhu odpovídá váš revolver Corpusu Delicti. A měl by se osvědčit. Ručím za něj. Je to perfektní zbraň. No, někdy mě můj instinkt klame. Už se mi několikrát stalo, že jsem šel po falešné stopě. Jsem zvědavý, jak to dopadne tentokrát. Ukažte se. Nervózního Holmse nevídám často. Koupil jste ten provaz? Ano, 10 metrů. Tenký, pevný. Je tady v tašce. Jestli se ten experiment nepodaří, bude mít seržant místní policie humornou historku o Holmesově genialitě. Jsem zvědavý, pane Holmesi, hrozně zvědavý na vaše řešení té vraždy. My na venkově nemáme tolik příležitostí jako policie v Londýně a vaše genialita je samozřejmě pro mě nedostižná. Kdybyste věděl, jak jsem rád, že vám smím aspoň v něčem pomáhat. Snažte se, prosím vás, přesně určit místo, kde mrtvá žena ležela. Co nejpřesněji. Pokud si vzpomínám, posledně jste ukazoval polohu asi 15 stop od toho odštípnutého kousku podezdívky. Watson, pomozte mi. Potřebuju přivázat tenhle velký kámen na konec našeho provazu. Ano, ano. Tak, držíte? Držím. Pořádně, ať se nevysmetne. Bude použit jako závaží. To osudné místo bylo docela určitě tady. Přesně tady, co teď stojím, pane Holmesi. Ještě moment. No, tohle je patentní uzel. Kámen drží pevně. Výborně, díky. A teď, milí příteli, omluvte mě, uvážu druhý konec provazu k pažbě vašeho revolveru. Tak, držím ho pevně v ruce. A vy, seržante, hoďte uvázaný kámen přes zábradlí mostu, ano? Tak, nedosahuje až do vody. Ne, visí ve vzduchu. Výborně. Nelekejte se, vystřelím do vzduchu. Ustupte stranu. Pozor! Můj revolver. Viděli jste to? Povedlo se, Watsone. Váš revolver vyřešil záhadu. Na mou duši, koukněte. Narazil na spodní okraj zábradlí a odštípnul kousek kamene. Jako ano. Úplně stejný nález, jako byl ten první. Pane Holmesi, já se vám hluboce klaním. Ano. Kámen strhnul můj revolver do močálu. Byla to dobrá zbraň. Vaše intuice mě tentokrát osilňuje o něco méně. Ale doktore, příteli, pan seržant pošle pomocníky s hákem a revolver vám vyloví. Vyčištění není problém. Samozřejmě. Ano. Poblíž určitě najdete na podobné zátěži přivázaný revolver pana Gibsona. Teď je snad jasné, že žárlivá paní Gibsonová chtěla zakrýt svou sebevraždu. Sebevraždu? Ano, sebevraždu. A svalit podezření z vraždy na vychovatelku. No, Holmesi. Zařídím okamžitě, aby slečna Danbérová mohla opustit vězení. Výborně. Děkuju vám, seržante. Tenhle záhadný případ zařadím, s vaším svolením ovšem, k ostatním ve svém zápisníku. Co myslíte, Holmesi? Mou reputaci tahle historie nezvýší. Vyčítám si, že jsem ten úlomek kamene neklasifikoval okamžitě jako průkazný klíč k celému případu. Byl jste skvělý. Samozřejmě. Přesto nemyslíte, že jsem měl být rychlejší? Rozhodně ne. Že se paní Gibsonová rozhodla k sebevraždě, nenapadlo přece nikoho, ani jejího manžela, ani policii. Měla velice chytrý plán. Získala od slečny Danbérové lístek, z kterého bylo možné usoudit, že dějiště zločinu vybrala vychovatelka. Z obavy, aby se lístek jako důkaz nestratil, držela ho až do posledka pevně v ruce. Už tenhle fakt měl ve mně okamžitě vzbudit podezření. Vidíte, mrzí mě, to mrzí. Proč? No, konečně 2 dny pátrání není přece moc. No. Takže paní Gibsonová vzala svému manželovi 2 podobné pistole. Jednu si nechala a tu druhou ukryla ve skříni v pokoji vychovatelky. Ano, a předtím z ní někde v lese zřejmě vystřelila jednu ránu,
aby se zdálo, že je to vražedná zbraň. Na pistoli, kterou se chtěla zabít, přivázala šňůru se závažím, tak jak jsme to udělali my. Ano. A když se s dívkou sešla, hystericky na ně vykřičela nenávistné výčitky a jak se dívka dala na útěk, obrátila pistoli proti sobě. Správně, doktore. Pistole zatížená závažím vyklouzla mrtvé z ruky a sjela do močálu. Ono je vlastně škoda, že jste tak geniální, Holmesi. Měl jste ten případ řešit aspoň týden. Proč? Kvůli honoráři přece. Ale Watsone, fuj. Pomohli jsme jedné nevinné ženě a jednomu zajímavému muži. Kdyby se jejich osudy spojily, což není tak nepravděpodobné, zjistí možná finanční kruhy, že se král zlata něčemu naučil. Škola žalů udílí lidem životní lekce. Krásný závěr. Ale ten si nezapíšu. Řekněte něco normálnějšího. Pošlete panu Gibsonovi účet za 10 dní. Včetně výloh. Samozřejmě. Thank you.